Takže servus blázni, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu si trochu popovídáme o nosičích plátů. Taktické vesty, lehké nosiče plátů, těžké balistiky, chest rigy, nosné popruhy, nosné systémy a další, ať už si pod tímto názvem představíme, co chceme, tak se jedná o jednu z nejčastějších výstrojí a gearů, kterou právě my, airsoftáci, si pořizujeme, kterou nosíme a kterou používáme. Hodně lidí si teda pořídí jakýkoliv typ, ať už lehkého nosiče plátů, těžké balistiky, chest rig nebo dalších těch variant, které jsem jmenoval na začátku. Ale to, jak si svoji taktickou vestu nebo nosič plátů vybrat, jak si ji nastavit, jak si ji umět seskládat a jak s ní nadále pracovat, tomu už taková pozornost věnovaná není. Typicky je to prostě většinou na základě toho, že si koupíme první taktickou vestu, kterou vidíme na e-shopu, nebo kterou nám doporučí někdo na poradně, nebo třeba vidíme u jiného kolegy nebo spoluhráče v týmu. Já vám zde určitě nechci a ani nebudu říkat a radit, kupte si JPCčko, kupte si AVSO, kupte si tohle, protože si myslím, že tohle je hodně individuální a když se nebudeme bavit na nějaké reenactment rovině, kde máte přesně dané předpisy to, jaká vesta je v pohodě, jaká je legit a jaká není, tak každému vyhovuje trochu něco jiného. Já bych vám tady v tomto videu chtěl říct několik chyb, kterým byste se měli vyvarovat, když si budete pořizovat právě taktickou vestu nebo nosič plátů. Ještě než video začne, tak bych chtěl upozornit, že veškeré informace, které tady budu říkat, tak jsou použitelné čistě v rámci Airsoftu. Nedovolil bych si tady radit někomu ohledně nějakých ostrých situací. Nejsem na to proškolený, nemám žádné zkušenosti ohledně toho. Takže tohle video se zaměřuje čistě na potřeby Airsoftu a airsoftáků. Tím prvním a velmi častou chybou je špatná velikost vaší vesty, respektive špatná velikost vašeho plátu. Ačkoliv jsme samozřejmě airsoftáci a drtivá většina airsoftáků ve svých replikách nosičů plátů nenosí právě ostré pláty, nosí tam kopie, ať už to jsou takové ty klasické pěnové kopie, plastáky a další imitace plátů, tak i u toho se můžeme zaměřit právě na velikost toho daného nosiče. Správně zvolit velikost svého nosiče se na první pohled může jevit jako, že na tom není žádná věda, nicméně opak je pravdou. Správný postup je takový, že byste si v první řadě měli vybrat podle velikosti plát, který vám bude rozměrově sedět a na základě toho až velikost vašeho nosiče. Zde tedy vzniká problém toho, že zvolíme buď malý nebo velký nosič plátů. Pokud zvolíme větší velikost našeho nosiče, než která nám sedí, tak to pak automaticky vede k tomu, že nás to bude omezovat v pohybu. Typickým příkladem může být třeba manipulace se sekundární zbraní. Nejčastěji se to jeví, když třeba tasíte svoji pistoli, tak vám dělá problém takhle spojit ruce, protože když ten plát máte moc široký, tak vás prostě nepustí, abyste si ty ruce mohli dát takhle k sobě. Dalším pak může být, že se vám bude blbě usazovat pažba vaší vlastně pušky nebo zbraně do ramene, protože ten plát bude velký a bude vám to prostě tady haprovat a nebude to dobrý. Dalším pak samozřejmě může být veškerý pohyb, ve který můžete být limitováni, ať už budete třeba odkládat hlavní zbraň, tak zase vás ten plát prostě může, nemusí vás pustit tam, kam potřebujete a zkrátka to nebude dělat dobrotu. Na druhou stranu, pokud zase zvolíme malou velikost toho plátu a nosiče, tak to vede vlastně k negování té hlavní vlastnosti, proč ten plát nebo proč tu vestu vůbec nosíme, protože ten plát bude malej a nebude dobře vlastně krýt to, proč ho nosíme, čili naší vitální zónu, hlavně tedy oblast srdce a plic. Pokud chceme tedy vědět velikost našeho nosiče plátu, tak se určitě neřiďte
vašimi velikostmi, třeba trička, mikin, bundy, které máte v civilu, čili že si řeknete, jo, v civilu mám tričko, nosím L-ko, tak to budu mít large pláty. Já jsem toho zdárným příkladem, já mám vlastně trička L-ka, ale jak můžete vidět, tak ostrý pláty mám medium, který mi sedí dobře. Ta míra toho, jak pak vlastně měřit velikost vašeho plátu, vychází z toho, že na výšku ten plát vlastně začíná tady na vrcholu vaší hrudní kosti a směřuje se směrem dolů k pupíku a ten plát by tedy měl končit zhruba nějakých 5 cm nad vaším pupíkem. Na šířku je zde pak rozměr vlastně na šířku vašich bradavek. Čili pokud si budete pořizovat svoji novou taktickou vestu nebo třeba dokonce zvažujete vaše ostré pláty a které pak budete dávat do nějakého nosiče plátu od originálního výrobce, tak určitě doporučuji pečlivě si to změřte, ať vám to sedí, protože jak víme, tak ostré pláty a originální nosiče, respektive nosiče plátu od renovovaných výrobců nejsou úplně levná záležitost, takže určitě nechcete si koupit špatnou velikost vašeho nosiče a pak koukat, že vám to blbě sedí. Jako druhá chyba, nebo druhý bod, který jsem si pro vás připravil, je výškové nastavení vašeho nosiče. To trošku částečně souvisí i s tou jedničkou, nicméně zde mám na mysli to, abyste ten nosič měli správně nastavený na vašem těle, zejména teda, abyste měli správně nastavená ramena, protože pokud ten nosič plátu nebudete mít dobře nastavený, tak vám bude dělat neplechu v tom, že vám bude třeba přepadávat dopředu a už se zase dostáváme k tomu, že ten nosič není v té vhodné pozici, máte ho vlastně třeba pod vrcholem té hrudní kosti, máte ho moc dole, nebo naopak, pokud třeba ze zádu na nosiči budete mít připlej nějaký assault pack, baťoch, nebo tam budete mít cokoliv těžkého, tak vás to zase bude vést k tomu, že ten nosič budete mít moc nahoře, budete ho mít vlastně až skoro na krku a zase vám nebude sedět tak, jak má. Čili až si budete nastavovat svůj nosič plátu, tak dejte tomu čas, vyhrajte si s tím, aby vám to opravdu sedělo dobře. Dejte si taky pozor, abyste obě ramena měli nastavená stejně, abyste jedno třeba neměli víc utažené, protože to pak zase povede k tomu, že to budete mít vychýlené na jednu stranu a budete to mít zase nakřivo. A třetí bod je zde nastavení kamerbandu. Kamerband je vlastně boční část vašeho nosiče plátů. Slouží k tomu, že si ho vlastně zapneme na předním dílu našeho nosiče plátů pod tím frontflipem, nebo záleží samozřejmě, jak který nosič to má udělaný a jak i ten kamerband je provedený. Mít dobře nastavený kamerband je také velmi důležité, protože opět může dojít ke dvou problémům, ke dvou variantám. Ta první je příliš volný kamerband, což znamená, že ten kamerband je tak volný, že vám vlastně, řekněme, neobepíná ten trup, ale je opravdu navolno, což vede zejména k tomu, že pokud ten kamerband je volný, tak při jakýmkoliv rychlejším nebo dynamičtějším pohybu ta vesta prostě na vás bude lítat, bude se různě posouvat, bude fungovat jako kyvadlo, bude se lomcovat ze strany na stranu, což je jednak nepohodlný, jednak je to prostě, vás to bude otravovat a tohle určitě nechcete, aby se vám dělo. Druhá varianta je zase, když ten kamerband máme moc natěsno utažený, to samozřejmě zase vede k tomu, je opravdu utažený na fest, takže může se vám v tom blbě dejchat, budete se víc zadechávat, nebudete fungovat tak, jak máte. Druhá možnost je tedy poté to, že vám to bude dělat problém vlastně s vrstvením, protože pokud vy ten nosič plátů si nastavíte vlastně řekněme doma, třeba na vaše tričko nebo prostě na vaší postavu a utáhnete si ho řekněme na fest, tak vám to bude dělat problém zejména v tom, když pak dojde na vrstvení, čili ochladí se, vy na jedno místo trička na sobě budete mít mikinu nebo nějakou softshellku, flísku, najednou máte na sobě víc vrstev a opět vás to bude škrtit a bude to nepohodlný. Takže když si budete nastavovat ten nosič plátu, když si budete nastavovat ten kamerband, tak myslete na to,
abyste si tam nechali trošičku vůle právě pro případ toho vrstvení a pak vám to bylo pohodlný nosit i třeba právě s tou sovčelkou. Co se týká druhů kamerbandů, tak těch kamerbandů máme několik, já bych zde zmínil asi ty nejvíce využívané. Tím jedním z hodně využívaných typů kamerbandu je takzvaný elastický kamerband, kdy v podstatě máte elastický pás na svém boku. Výhoda toho je samozřejmě, že se vám to přizpůsobí vašemu tělu, protože tím, jak je to elastické, tak je to pružné, natáhne se to, když potřebujete. Je to zároveň pohodlné, protože ten elastický materiál vám to obepne a i v momentě, kdy jste v nějakých situacích, kdy třeba ležíte, nebo jste v nějaký úplně nepohodlný pozici, tak vás to nijak prostě neotravuje a je to zkrátka pohodlný. Nevýhodou tohoto kamerbandu je pak samozřejmě třeba připnutí ještě bočních plátů. Druhý typ kamerbandu je tedy klasický s vazbou PALS neboli mole, kdy máme buď třeba tříčlenné nebo třířádkové mole nebo dvouřádkové. Ten mole kamerband se pak dělí základně na dvě koncovky, ať už je to na suchý zip nebo na zapínání na suchého zipu a nebo zapínání na takové ty plastové rychlospony, které jsou právě teď v poslední době hodně populární, hodně výrobců právě přechází z těch suchých zipů právě tady na tyhle plastové spony. Pokud se podíváme na výhodu toho mole kamerbandu, tak je to samozřejmě, že můžeme si na ty bočnice přidávat nějaké další sumky, nějaké další vybavení a i právě již ten zmíněný třeba boční plát. Co se týká výhody třeba těch plastových spon na tom kamerbandu, tak je to výhoda toho, že opravdu ve vteřině můžete rozepnout ten nosič, můžete ho schodit, zkrátka i hned se dostanete k rozepnutí toho nosiče plátů. Takže jo, tohle by bylo pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že vám pomohlo. Pokud byste měli zájem o další takový podobný video, tak v příštím díle bychom se mohli podívat třeba na to, jak si nějak ideálně složit svůj nosič plátů. Pokud byste tedy měli zájem o tohle video, tak určitě hoďte tam nějaký hezký lajky, napište to do komentářů. Stejně tak, pokud byste třeba chtěli vidět setupy mých nosičů plátů, ať už mýho JPCčka, AVS, LVM Bavu a dalších nosičů, co mám, tak určitě taky hoďte like, napište to do komentáře. Zároveň bych chtěl poděkovat i všem našim členům, kteří každý měsíc podporují naší tvorbu. Nezapomeňte využít mé slevové kódy, ať už na Airsoft Phoenix nebo na EPS Airsoft. V popisku budete mít odkazy na moje další sociální sítě. No a já se na vás budu těšit do dalšího videa, takže zatím servus.